Vážení a milí spoluobčané, moji přátelé mě požádali, abych po deseti letech prezidentských vánočních poselství pronesl jedenácté poselství občana Miloše Zemana. Rád jsem jim vyhověl. Jak víte, navázal jsem na tradici první republiky, kde byla vánoční poselství a nenavázal jsem na tradici Klementa Gottwalda, který přednesl první novoroční projev v lednu 1949. Dnes se nebudu zabývat zahraničně politickými záležitostmi, ke kterým jsem se nedávno opakovaně a veřejně a taky jasně vyjádřil. Soustředím se na domácí politiku. Rád bych svoje vystoupení rozdělil na tři části na popis nejdůležitějšího problému naší společnosti, na pokus o příčiny tohoto problému a konečně návrh řešení. Začněme tedy o ním nejdůležitějším problémem. Podle mého názoru jim je zaostávání České republiky. Jsme jediná členská země Evropské unie, která se dosud svojí ekonomickou výkonností nedostala nad před covidovou úroveň. Máme nejvyšší inflaci v Evropě. Dnes máme i nejvyšší rychlost zadlužování. A samozřejmě díky tomu dochází k poklesu životní úrovně. Dochází ke znehodnocování úspor občanů. A toto zaostávání mě připomíná situaci před více než 30 lety, kdy jsem veřejně kritizoval, Tehdy vládnoucí komunistický režim a obvinoval jsem tento režim z neschopnosti jeho politiků. Je mi velmi líto, že základní příčinu našeho současného zaostávání rovněž vidím v neschopnosti politiků. Protože Ostatní země se s problémy, jako je válka na Ukrajině nebo energetická krize, dokázali vyrovnat daleko lépe než my, patrně proto, že mají schopnější vlády. V naší vládě je ministr zemědělství teolog. Ministr školství muzikolog. Minister průmyslu bankéř. Minister práce a sociálních věcí je pro změnu zemědělec. Ministr financí nemá ekonomické vzdělání. A vzdělání v jeho oboru nemá. Ani ministr životního prostředí. Ministr zahraničí je bakalář. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Dodám jenom, že v celosvětovém žebříčku důvěryhodnosti předsedů vlád jednotlivých zemí je na prvním místě indický. Premiér Modi a naopak na posledním místě důvěryhodnosti se 17% je bohužel český premiér. Jak vyměnit vládu? Žijeme ve společnosti, kde dosud existují svobodné volby. A chtěl bych vás proto vyzvat, abyste v příštích volbách, ať už evropských, krajských nebo parlamentních, k těmto volbám šli. Abyste se dobrovolně nevzdávali své spoluodpovědnosti za osud naší země. Neúčast ve volbách by znamenala, Souhlas se zaostáváním naší země. A přípitek, který tradičně adresuji vám, svým spoluobčanům, na konci vánočního poselství, bych tentokrát chtěl zdůvodnit jednou částí. Listiny základních práv a svobod, která, jak víte, je opět součástí ústavy České republiky. Tato listina jako jedno ze základních občanských práv uvádí právo na občanskou neposlušnost ať už formou stávek, demonstrací, bojkotů a jiných forem nenásilných protestů. Chtěl bych vám, vážení a milí spoluobčané, proto do budoucího roku popřát odvahu k neposlušnosti. Na Was się zdrowi.